Ahoj kluci, ahoj holky z rokycanské školky. Dnes mám pro vás překvapení. Chtěla bych vám ukázat malá kůzlátka. A protože je venku zima, tak jsou ve svém domečku a my se na ně půjdeme podívat. Musíme být potichu, aby se kůzlátka nevyplašily, aby se mě nebály. Tohle to je koza, tam je zvědavá. Pořád mi tady do toho mobilu šťouchá. Vidíte, jak pije? Malý kůzlátko. A tady ty už papají seno. Zkouší to. Tak a tohle to je tatínek od těch kůzlátek. Podívejte se, jakou má bratku. To je kozel. Tak a teď se s nima rozloučíme se zvířátkama. Tak. Jak chroupe. Tak a jdem. Doufám, že se vám kůzlátka líbila a dnešní úkol nebude. Dnešní úkol dostanu od vás já. Vy si vymyslíte nějaké zvířátko, které žije třeba v lese, nebo na poli, nebo na dvorku. Zahrajete si na něj, maminka vás natočí a já budu hádat, jaké zvířátko představujete. A nezapomeňte, že zvířátka mají také svou řeč, abych vás dobře poznala. Tak se mějte, ahoj!